Čau, já jsem Martina, vítám vás na další videa z mojich vlogů, že mám superový notebook Pocket Bell. Co udělám? Tady se můžete podívat na všechny videa. No, jak mám řekl, mám v něm Windows 10 s pozadím lak. Otevřu znovu očima. Se podívám, kolik tam mám. Jsem tady po to video dával, já jsem ten podívám, jestli jste tam napsali nějaký komentáře. Kde to máš tady schladnutí? Že nic jste tam nenapsali, no. To je škoda. No takže, teda pokud byl, je to 7. No. Jdeme k té hlavní věci, proč jsem začala natáčet tenhle vlog. To jenom kvůli tomuhle. Táta si ji kdysi pořídil před několika letmi. Je rok, dlouho se s ní nelítalo a ji chci dát do provozu. Se nabíjím baterky pěkně. To nejde. Musím to nabít po 2. Tuhle. Jo. Takže já bych se s váma chtěl rozloučit. Pokud byl vypadá takhle. Jsem se dal teď neúspornýho. No, takže já bych se rozloučil a čusá.